Marek Kaleta, velký podnikatel. Teď už není Marčus Revolta, šest firm za tři roky a pak 6 let za tři firmy. Všechno za polovic, to mě bere, pojď. To nebude asi Markusovo. <laughs> Tady je Markusovo, všechno za polovic. Vzhledem k tomu, že Marčus chce 85 litrů za lístek na Vču s ním, tak to zní docela dobře. To jako auté, do... chtěl bych vás pozvat 4. a 6. 10. na náš největší podnikatelský třídenní seminář, který je podle technologie Ten x Grand Cardon, což je... Technologie Ten x a my to máme zmáknutý úplně nejvíc. No x jako desetkrát, ne? Snad. Za mě nejlepší motivační coach, marketér a vytvořil obrovské celosvětové hnutí Ten x jak desetinásobit svůj úspěch a my a Marku, a ty podle něho máš těch svých šest firm, které jsou tak jako velmi dobře recenzované a kritizované na internetu, nebo se pletu? Máme tu čest, že Double Academy vlastní licenci na to používat know-how Granta Cardona a jeho. a na základě jeho know-how bude probíhat tento třídenní podnikatelský seminář. Jak... Tak určitě, za 85 klacků vstupenka. Kámo, tady si někdo namaže zase kapsu na lidech. To vůbec nevoní jako skemíček, ne. Mně to tak jenom přijde, ale to je můj názor, Romlouvám se rychle zdablovat váš biznis a dlouhodobě z deseti váš Hej, s tou stupenkou za 85 litrů mě to přijde, jak rychle zrušit svůj biznis. Volá dobrý, pojď Markusy. Budu tam já osobně a bude tam spoustu dalších speakerů. Tři dny budeme... Bude tam aj díra? Protože ne, tak to nebude mi důroveň. ...řešit, jak zlepšit marketing, jak získat více zákazníků, jak lépe zorganizovat váš biznis. Tak jo, OK, jak zlepšit marketing? Nesnaž si dělat obrázky sám v malování. Jak získat více zákazníků? Šeptanda a dobrá reklama, nejvíc. A jak zlepšit svůj biznis? A to mám jednoduchou radu. Zadarmo, teď ji dám zadarmo. Makej a nebuď úplnej dbil. Makej. Buduj firmu tak, aby jí, aby jí měli ještě třeba tvý vnoučata, teda pokud to nepohnojej. Ale ty to nepohnoj. Buduj firmu, nesnaž se vydělat rychle peníze. Buduj firmu a makej na svým imidži, na své budoucnosti. Ale na to nepotřebuje žít za 85 tisíc s Markem Kaletou na večeři, a možná na snídani. To by mě zajímalo, když tam bude večeře a snídaně, co bude mezi tím, Marečku? Marečku, podejte mi pero. No ale, dobře, OK, OK. Jo, tady káčko nebude fungovat jak na YouTube, že? Business a jak prakticky vytvořit strategii, jak vyexpandovat váš biznis a přestat myslet malem, že? <laughs> Musíš expandovat. Šest firem za tři roky. Šest firem za tři roky. Tio. Tvůj potenciál je daleko, daleko větší a minimálně je třeba se dostat na dvojnásobné příjmy, dvojnásobné počty zákazníků. Jo, jasně, ale říkal jsi desetkrát, ne Marku? Říkal jsi desetkrát. Desetkrát, kamo, deset x, ten x. Vidíme se tam, těšíme se na vás. Ne, neuvidíme. Neuvidíme, boha. Dívejte se na to, ty vole. Na večeři a snídaní s kaletou za 85 klacků si obchodník s deštěm, píšou mu lidé, ale další mu za rady ochotně platí. Marek Kaleta, známý dříve jako Markus Revolta, zakladatel podnikatelského a právnického združení na TikToku, to prostě jako ubrečenej pí e, tamto, ono, ohambí, rozumíš? se vrátil ke cvičení a pořádá podnikatelské workshopy, kde lísky se šplhají až na 85 000 korun. S Markem Revoltou máš viděláno. Máš jistotu. 10x. A co za to? Večeře coaching a tajemství úspěchu. Práce. Tajemství úspěchu je práce. Říká se tomu práce. Víš, ne? To nemůžeš vidět, k v té pohádce. A to je jako práce? No a jako co jiného to vypadá? Aha, tak to já bohužel nesmím. Víš, ne? Prostě musíš makat, musíš na tom dupat. Ne, přijdu si to nechat říct za 85 litrů. Ukazuje cvičení, kterého kdysi proslavila zároveň s tím i rep a hudbu. Ale jako doufám, že to je zase něco jako těžká sigma samec. Pálím doutníky, válím si tam šunky v obleku a snažím se vypadat drsně spučeným bavorákem. To není všechno, o čím se Kaleta nyní zabývá. Na svém profilu láká sledující na třídenní podnikatelský workshop s podtitulem Jak vyexpandovat své podnikání na další úroveň. Třídenní podnikatelský workshop, jak zdablovat svůj život, který vám ukáže přesné strategie, které Grant Cardon, Grant Cardon použil k vybudování podnikatelského impéria s ročním obratem kolem 200 milionů dolarů. Je zajímavý, že já žádného Grant Cardona neznám. Kdo je to Grant Cardon? Já znám tak Harman Cardon. V životě jsem ho neviděl, ty jo. To je taky nějaký ten jejich sektář, ne? To bude taky nějaká ta hlava v tom. Uh, jak oni se jmenují? Scientologové. Scientology. Scientology. Marku! Marku! Ty. <laughs> Scientolog! Hej, Scientologové budou učit Čechy podnikat, já to úplně vidím jak zdablovat svou firmu. Přepiší na nás, my už si s tím poradíme. Brácho, to si děláš srandu. To si normálně děláš legru, ne, tyjo? Harman Cardon, teda Grant Cardon. Vybudoval Imperium a pak to celý jinak spal scientologům, ne? ne. a <laughs> chce má účastníky naučit, jak budovat brand, jak budovat více. To musíš platit ty, ne? Ty, to zjištění těch psychických bloků. Oni ti to odstranějí a si jste cientologa Gurvana, já pak budeš mi tady levitovat, kámo. Tak to je, to je joke, to už ani dál nečtu, jo. Prostě hej, jeden scientolog napsal knížku, druhý scientolog přijde, takhle s tím nacpe podfrňák, ty mu 85 litrů, on to nacpe do toho měřícího přístroje a bude volevel výš a bude blíž tomu a, autorovi sci-fi. Habartovi nebo jak se jmenuje, tyjo. Vůbec, úplně, to, to nedělejte, to nedělejte, hele, to je procpaný scientologií. Nebuďte blázni, jsem v životě o nějakým Cardonovi, Fakt, jediný kardon, který jsem v životě zaznamenal, byl Harman Kardon, ne Grand Kardon. Jo? Ten bude vypadat, že má za sebou víc plastik, než Bohdalová s e, tou... Mm, to je jedno, s kým? Prostě s někým, s Jacksonem, dohromady. Chápeš, to nedělejte, to nedělejte, nedělejte to. Já nechci kazit Markusovi, Markusovi business. Teď mě přijde žaloba, protože hej, Godwin skazil Markusovi tři stupenky a to je, vole, 240, 250 tisíc. A to na Ostravsku už je hodně peněz. Tak přijde advokát a vybere mi tady prasátko. Je to můj názor, já bych do toho nešel. Jak to smrdí z cientologii, tak to smrdí prušvihem. To je zlý. Ale to radši přijď, dej mi dono, protože já jsem ti tady poradil. Makej, makej, radím ti. Chceš budovat biznis, neboj se práce. Chceš budovat kvalitní biznis, neboj se práce, únavy a špíny. Chceš budovat dlouhodobý biznis, neboj se práce, únavy, špíny a spousty občas i zbytečně investovaného času do chyb, protože z chyb se učíš. OK? Oh, jo, scientolog. My science in scientology. To, to jako ne prostě. Ty Ty brzy prostě nebuď ty blázni, ty jo. Byste museli být úplně potrefeni. Abyste s scientologům... Doslova, aby se nejenom scientologům spali peníze, ty Víš co? To je přijďte na to mě. Já vám tady, já s váma ten biznis tady proberu. Kodvin, co mám dělat? Pracuj. A já pracuj. A já pracuj. A já ty taky pracuj. Všichni pracujte. Ať máte dost peněz na výplatách na to posílat svým oblíbeným streamerům donejty A teď nemluvím o Agrailovi, teď mluvím o sobě. Čus.